Dobrý den, vítám vás ze svého ateliéru krásy. Je to vlastně v podkroví, na denní světle, bez úprav, vidíte, všechno sledí nahet. Dneska jsem měla klientku třetí den proměny, čtyřdenní, teda třídenní proměna, ale každá klientka má o mě den navíc. Dělali jsme ještě omazení termáže, je to vlastně barevná typologie, návrhy účesů, horoskopy, životní cíle, lustrace partnera, roční horoskop, prostě je tam všechno, včetně fotografování a nového účesu. Dneska jsem si potom odpoledne udělala jenom jeden monitor, protože dneska poslední den měsíc přibývá a pak už hůře výplně chytají. Takže je to přirozené, mám to vlastně bez líčení, jenom mám zbytek permanentního make-upu rtu. Zítra to bude mít červené, to je potom těch výplnických takové výraznější. Ale to je velmi přirozené, jak vidíte. Takže teďka mám akce do mody, že mám vlastně omlazení termáž zdarma, vidíte, že opravdu vidíte, skoro žádné vrázky nemám. A opravdu termáž nemá chybu, to je to nejlepší, co teďka existuje. Já dělám ještě světový rekordy, dělám to omlazení až 5-hodinový a rozdělal jsem ho na 3-hodinový omlazení. Takže termáž extra silné, doporučuji začít a čím dříve začnete, tím vlastně bude stačit méně peněz na omlazení. Ideálně začít ve 34 letech nebo 29, 35 letech. Takže zdravím vás ze svého ateliéru krásy. Dole v přízemí máme vlastně relaxantum zrození Venuše, kde kolegyně dělá krásná štíhlá těla. Já jsem se tam ještě moc nedostala, čekám ještě na speciální zeštíhlující přístroj. Ty vlastně zeštíhl i obličeje, ten už mám, hifu a přijde nám vlastně i hifu jakoby na těla, na bříška. Takže těším se na vás a doma, když má teďka spoustu akcí, vlastně omlazený termáž za nižší cenu a pak má vlastně ještě vyplnit tu také za nižší cenu s fotografováním zdarma. Takže těším se na vás, jsem ateliéru krásy a v Relax Centru zrození Venuše, no a ve své omlazovně. Krásné dny!